Ahoj, přijde vás zde u druhé části Let's Play na hru DSM 4 a u Series 2. A v minulé části jsme tak nějak se tady poflakovali, nějak jsme začínali s holkama a tak dále. Já se teda musím přiznat, že jsem Julie trošičku upravila. Upravila postavu a myslím si, že budu takhle spokojenější, že jí mám maličko upravenou. Zadek jsem jí nechala. Proč ne? Proč by nemohla mít zadek? A co mě napadlo je to, že vy jste psali, že by si holky mohly najít kluky. Takže já vám napíšu pak ten hashtag ještě do popisku pod tohle video. Ale vytvářejte teenage kluky, když tak buď samostatně nebo po dvojicích. Nechám to čistě jenom na vás. Nějaký pěkný fešáky mi vytvořte. Hashtag dávejte DefiTS4 teenage boy. Já vám to ještě napíšu do popisku a v příští části budeme, příští nebo přes příští uvidíme podle toho, kolik teenage kluků mi postavíte, vytvoříte. A tak budeme dávat kluky. Kluky sem někde jako sousedy. A já tady jenom jeden sousední byt mám takový pocit, takže tam by jsme je mohli nastěhovat. Let's do this. Tak. A, co budeme dělat? Vy jste mi říkali, co mají holky tak nějak jakoby dělat, že chcete, aby měli obchod s oblečením, což není vůbec špatný nápad. A já jsem se chtěla podívat ještě, jestli můžeme my pracovat. A jestli můžeme pracovat v Belis restauraci. Takže budeme cestovat, zkusím to prozkoumat, jak to bude. A myslím si, že to asi nepůjde, ale uvidíme. Tak, jdeme do Belis restaurace. Let's do this! Jinak jsem chtěla ještě říct, že se omlouvám, že moc často nenatáčím teďkonc, prostě nejsou nějaký nový věci. Dorosím čtyřky a snažím se vydávat každý týden, pokud to půjde. A ještě 14 dní budu vydávat, pak bude týden pauza, protože nemůžeme. Oh, that's fucking awkward. Nemůžeme. Pak budu mít pauzu, protože letím do Ameriky, do Electronic Arts a jsem pozvaná na Sims Camp, takže bude pauza, ok. Jsem docela naštvaná, že nemůžeme řídit restauraci, no což, já jsem tak nějak jakoby předpokládala, že to asi ani nepůjde. Jak to, že ty jsi vzhůru, what the heck? Ona se jde protahovat, když má spát prostě. Můžete si lehnout, holky, neblázněte. OK. Tady si dám vstávat, půjde. Se podívám, co máme v té ledničce. Máme tam toho docela dost. Já si myslím, že teďkonc nebudeme muset vařit. Úkol máš hotovej, udělat práci navíc může. Co to sakra zase je? A ještě jste mi psali, že vidíte školní projekty, tak já si myslím, že tady jeden můžu dát. Nemůžu, protože se mi sem nikdy nevejde. Já ho nemůžu dát. Já ho tady nemůžu prostě dát, někdy bych asi možná tady to losto dala pryč. Na chodbu nejde? Ne, prostě já ho sem nikdy nedám, takže máme smůlu. Jakože školní projekt asi nebude. Nechce se mi dávat pryč ten stůl. To je nevýhoda prostě paneláku, že tady prostě není místo. Tak, co ty? Ty jsi taky hladová, tak vstávaj, klidíme zkažené jídlo. Aha, ono už tam asi nebude za stolik jídla. Je tady ten ovocný salát. Tak, běž si sednout, all ready. A ty teda půjdeš vařit nakonec. Vařit, uděláme. Kokosový řezy bez cukru, já miluju kokos a hrozně bych si ráda dala. Vegetariánský nepotřebuju, protože ještě, že tady nejsou žádný veganský jídlo. Já jako ne, že bych proti tomu nic neměla, ale je to prostě strašně profláklý. A stačí vegetariánský. Ještě prostě rozlišovat vegany a vegetariány. A strašně blbě se pamatuje, jaký simík je vždycky vegetarián a já mám po každý cpu maso. Bam. Tak. Ty si to po sobě neuklidíš, tak já ti to uklidím. A já si myslím, že teď ten krámek kupovat nebudu. Že ho budu kupovat,
až budou mladý dospělí. Protože teď prakticky skoro nic nevydělávají a nevím, jak by zaplatili nájem. Takže tak. Ty paš do koupelny, paš si vyčistit chrup. A mohla by asi holky někam vyrazit, že? Ještě něco uvář, než ona se vyprdelí. A možná, že bychom jí mohli koupit knížku o vaření, ale nemáme tady asi... My tady nemáme knihovnu? Co to jsou? Co to jsou? To nechcem. 1164 a 860, oh my god, takový drahý obrazy. A tak jim za to koupíme knihovnu. Uložené prostory. A, jaká barva se tam hodí? On je to taky sprskaný všechno dohromady, takže je to prakticky úplně jedno. A tlas, to se mi moc nelíbí. To se mi taky nelíbí. A asi se mi nelíbí nic. Tohle? Co tohle? Jo, to se mi docela líbí. Akorát možná jinou barvu. Absolutně nevím jakou. Absolutně se sem nic nehodí. Dáme sem černou. Tak. Bych to měla nějak vystylovat. Tak, koupíme tu knížku. Dovednostní, atletiku ne, bylinkářství ne, charisma ne, gurmánský jídlo. Gurmánský jídlo bychom mohli taky jedničku. Vaření asi na posledním, ne? Si myslím, že by jedna z holek mohla psát, že tomu jsme se moc jakoby nevěnovali. Kdo psal, tak byl asi Tomas. Mám takový pocit a jakoby nic moc zrovna nenapsal. Může se jít ona vyčurat před ní? Ne. A nebudeme ani vytírat, oni někam pak půjdou. A mohli by si konečně už nakoupit nový hadříky. Mohli bychom nějaký pěkný vytvořit. A pojedou někam pryč spolu. What the heck? Ona už je stará. Tak, s Tracy, že by měli zase spolu nějaký dobrý vztah, to se říct nedá. A teďkonc kam oni pojedou. Hlad ani nemají, takže do restaurace to padá. A podíváme se, co máme v New Christu, nebo jak se to jmenuje. Tak, tam nic moc nebylo, já si myslím, že bychom mohli se jít vykoupat, takže pojedeme na bazén. Here we go! OK, jsme tady. Tak, kde pak je ten bazén? Vždycky ho hledám jako blázen tady. Ne, tady ne. O, kéž by se mohli jít koupat sem. Kéž by. Tak, pojď skočit. Skočit šipku. A ty pojď plavat kolečka. Come on, girls. Aspoň uvidíme postavu, jak jsem změnila Juliet. Ona má takový divný plavky. Asi ji nakoupíme nějaký lepší, ale je fakt jako, má takovou, sice takovou trošičku baculatější, ale, no baculatější, to se říct nedá. To byla šipka. Tak, plaváme kolečka. Já nevím, proč všechny siminky skoro, který mám, tak se jim generují tyhle ty vlasy, je to úplně příšerný. Podívejte, další prostě. To je úplně šílený mor. Oh, mám skočil na Juliet! Asshole! Tak, že bychom si šli dát třeba drinčík. Nemůžem? My nemůžeme mít drink, který si má narozeninu, spořádej ty pořádnou. Připravit nápoj všem. Jemné stínové avornalíno, cukrábič, pionáda. Sodovka šmulenádu. A budeme slavit asi narozeniny.
Nějak se mi to seká. I hate it so much. Tak, protože tam je hodně simíku. Who is that? Who is that? Pojď si vzít šmulenádu. Kvalita obyčejná. Můžeš vlézt tý vody, my tě vidíme. Iris. Ah, oh, Iris je stará. This is awkward. No jo, tak ona tam přijde. Přijít a vzít někoho sebou. Šmulenádu si už tady si nevypije. Jsme tu a co to je? Proč to tady je? Asi jsem to tady nechala. My si můžeme tady sklidit nějaký ovoce a zeleninu. Tak to sklidíme. Sklidit vše. Třeba bychom si něco z toho mohli právě zasadit. Oh, to je Tomáš, je taky starý. Oh, já je takhle nerada vidím. Otevřít, co mají dobrýho v ledničce. Tak co si dáme? Vegetariánský chleba. Oni jsou batolata, to je špatně. Měli by vyrůst. Tak, a hygiena. Já myslím, že by se klidně mohla jít tam vysprchovat. A to se na druhá úroveň. Zahradničení. A tady máme dračí ovoce, což je super. Jako Lukasy, děláš si srandu? Četli jste to? Ty patolata. Juliet vyráží do práce, aha, fajn. Tak se budeme starat jenom o Tracy. Patolata jsou asi jako chillí, jak vidím. Ty to dojez, oni jedí tak strašně dlouho. Ale opravdu tak strašně dlouho, já jsem teďkonc viděla... myslím si, že z Británie nějakou holku, která nechala, vytvořila si smíka podle sebe a nechala ho s vlastní vůlí prostě celý den dělat, co chce a přesně podle toho pak dělala ona to, co dělal ten cimík. A bylo to příšerný, jakože fakt trpěla, protože se třeba 4 hodiny díval ve stě na televizi a tak dále, prostě úplně šálenost. Máme 19.28, já se podívám, kdo tady je vzhůru, asi bychom se mohli promluvit tady s Tomasem, probírat hraní strategie. Pochopit se oblečení, pojď sem dědulo, mluvit o vaření. Zeptat se na stáří, to bychom mohli. Kameňák. Zeptat se na milování, what the fuck? A rozloučíme se. Tak. Jako slušně se mi to stalo. Já nebudu říkat, že ne. Jako podívejte se na to. OMG. Tak. Rozloučíme. A to jsem myslela, že když se přestěhuji jakoby do novýho, že se mi to sekat nebude, ale prd. Takže pojedeme domů. Šup. Jsme tu. Snad se nám to tady nebude tolik sekat. A já si myslím, že využijeme příležitosti a holkám naplánujeme nějaký nový oblečky. Teď nevím, která sklízela. A myslím si, že sklízela Juliet, takže až se vrátí, tak se podíváme, co má v inventáře. Okay. Tak, ty máš naplánováno tohle. Ona je zase strašně hubená. Jako. A tohle by potřeba fakt přibrat. A ty máš toto a toto. Strašně to teda sluší, musím říct. A ještě napláneme třetí a tobě Juliet naplánujeme nový plavky. A tady jsem si nestahla meš. A kdo ví, nebo kdo tuší, co by to mohlo být, tak ať mi dá vědět. Protože do té doby, než nevyřeším tady ten problém, tak vám nebudu moc dát svoje downloady, protože nechci, aby vám to ve hře dělalo takovýhle bordel jako mě. A nejde to ani smazat nic prostě. OK. Tak a tady jsem dala tohle. Jako nový. A Juliet má tady tohle. OK. A napadlo mě, že bychom ji mohli... Who's that?
Who is that? Jan Uhlíř a mladý dospělý. Mohli bychom jen koupit třeba, aby si dělali čaj. Turkovar nechcem, kofeinátor taky ne, kávomlínek taky ne, překapáváč, toto taky ne, kde máme automat na čaj, that's great. Tak, budeme si dělat čajky, tak, ty se pojď vyčůrat, pojď vytřít, hezky pěkně, to asi nebudeme řešit a půjdeme udělat konvici uklidnícího heřmánkovýho čajka. A ne v rozpacích, z čeho? Nepříjemné setkání. That's awkward. Tak, máme čajík. Škoda, že se strašně rychle kazej. Nevíte náhodou, freak, jestli není někde nějaký mod na to, aby se nekazil tak strašně rychle čaj, ty drinky, které jdou na tom tácku a takovýhle věci? Co by mě to zajímalo, protože mě to strašně štve. Juliet, přišla 132, si vydělala, takže si dá čaj. ...132 je sakra málo. A já si myslím, že bych chtěla, aby psala Juliet a aby Stracy byla internetová hvězda. Schválně, co mi na to řeknete, docela by mě zajímalo co. No a samozřejmě já teďka nemůžu spoilovat, ale já vím, co bude příští rozšíření. A je to teda úžasná pecka. A já nevím, možná můžu naznačit, že tam bude něco nového, co se týče i práce, takže jedný z nich bych pak chtěla dát tu práci, která tam bude, takže nemůžu vám říct, jaká to bude, ale já strašně se na to těším a jo, to přesně na jednu z nich bude sedět. Takže jo, těším se jako blázen. Tak, máme tady bobulku kraví rostliny, to můžeme prodat. Tohle dáme taky pryč. Za stovku. All ready. Wow, tak se takhle aspoň nabalíkujem. Tady ještě... Já nevím, jestli to bude moc zasadit. Asi ne, ale dáme to tam. Bude to zasadit? Sníst, zasít. Zasít to půjde. Za 920. Jakže tam budeme chodit častěji. Šmulenádu, to taky prodáme. Tak, všechno to prodáme. Tyjo, atlas to asi... My máme hrozny. Mináréva, chryzantéma. Ale já asi tady to dám pryč. A budeme pěstovat jenom to dračí ovoce. Protože to je za dost peněz, pak se to sklidní. A tohle to všechno prodáme. Oky. Tak, ty to půjdeš zasít. Zasít, ještě tak malý, že já na to ani nevidím. Tak a Tracy, ta asi si půjde chvilku hrát na počítači. A pak půjde spát. Docela se nabalíkovaly holky. A nevím, jak s tím krámem na ty oblečky, když jakoby... Už tak nějak jakoby tuším, co by mohly holky jakoby dělat. Že uvidíme. Tak, ty si budeš dát jídlo. A půjdeš se koukat na televizi. Co ty hraješ? Blikblok. A někdo psal ještě, že nechápe, proč holky spí spolu, protože za prvý jako a nějakou malou postele, dvě malé postele se myslím dávat ani nechce a navíc jsou sestřenice, takže proč ne? Ajaj, Sminka Juliet má jedno ze svých období, that's awesome. Zavoláme
Pohotovost na záchod, teď nám záchod rychle, rychle opravit, nebo nemůžeme čůrat, nemůžeme čůrat. A ty si budeš dát ještě, protože jsi strašně hubená, tak si budeš dát brownie a dáš si dva. Chce, aby se stloustla. Ona se stejně nestloustne. Co jíš nebo nejíš? Proč nejíš? What the heck is wrong with you? Tak, první záchod máme. It's great. Dej si ještě jedno brownie. Pojď si povídat tady. Zeptat se, jak se má. Natřet obdiv. A načině vyprávět o jídle. Chci život na problémy. Probírat různé chuťové co? A pro radostný den. Probírat novější hry. Vychotit. A tam byla nejnovější hry. Nejsem si jistá. Právě ti poslance dvali. Ok, jeste, ale... To je crazy, ona je 4.20. Ještě, že je neděle, ještě, že je neděle, ještě, že fucking je neděle. Tak, nech ten talíř by si lehnout. Společensko s tím to docela přidalo. A taky to bude jinak, až tady budou nějaký kluci od vás. Na to nezapomeňte, hashtag DefiTS4 Teenage Boy, budete to mít v popisku pod tímhle videem. A tady se nám asi žuchne. A jasně. Tak já to ještě zase posunu, než se vzbudí. Doženu ji na záchod a dám ji spát a ukončím tady tu část. A nezapomeňte vytvářet simíky, ať mají holky o zábavu postaráno. Strašně mě to baví. Jsem zvědavá, jak to s ní bude dál. Ok, mějte se úžasně, skvěle, krásně, nejkrásně, hrajte simíky. A příště. Ahoj, Freaks. Ahoj. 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 Ahoj.